Takže Daniel Kříž a vysíláme zprávy pouze pro černé. Takže viděli jste venku běžet toho bělocha, do stoka jsem mu chtěl dát podržce. Okradl jednu stařenku. Dobrý den, vítám vás u mých pouličních večerních novinách. Dnes vám budu vyprávět příběh, který se stal v Praze 1. 4 tygři utekli ze zoo a napadli tam bílého. Normálně bych teď vyprávěl o tom, že ten lev, neboli ty 4 lvy, toho bílého bohužel rozcupovali. Jenže ten bílý nebyl tak úplně bílý, byl žlutý, byl to Číňan a byl to Jackie Chan. Takže těm lvům nakopal prdel. Takže bohužel musela přijít veterina, která stihla zachránit všechny, ale mají těžká zranění. Ale přežijou to. Jackie Chan je bohužel teď ve vězení a nenatočí svůj další film. Rush Hour 80. Je mi vážně líto těm, kteří mají rádi Jackie Chana a těšili se na tento film, ale omlouvám se, neměl zmlátit ty lvy. Uvidíme se u příštích večerních pouličních novinách. Dobrý den, vítám vás Vence Šmrlík z večerního počasí. Bude sněžit a proto jsem si také vzal kulicha. Vidíte na mě, že mám tlustou černou bundu a není to opravdu dobré. Schovejte se raději v nějaké restauraci nebo v místní hospodě. Opravdu myslím si, že nejlepší by bylo být doma. Přece jenom za chvíli budou Vánoce, koupit dárky. Ale dokud to není životu nebezpečné, tak ať raději nevylézají. Děkuji a vracím slovo k nám do studia těch divných a tupých ksichtů. Dobrý den, já jsem Usain Bolt, znáte tuto pozici. A dnes vám řeknu večerní sportovní noviny. Jeden mladý mužík jménem Ronald Duckley zvládl nový světový rekord na trať kolem světa. Uběhl ji za 5 minut, čímž překonal dosavadní rekord Flashe. 5 minut 50. Překonal to o celých 50 sekund. Tím se zařazuje do příštích dílů Avengerů. Blahopřeju mu a přeju mu ještě hezký život. Děkuji a posílám zpátky do studia tupě zírajících lidí. Ho! Jo, gol! Tak, dobrý den, vítám vás u večerních zpráv sportovních. Dnes Češi vyhráli remízou 0-0 celý šampionát, čímž vyhráli 4 balení lentilek a 5 balení kol. Je to opravdu největší triumf v české historii. Proto tu mám tuto vlajku. Takže děkuji, že jste mě poslouchali a uvidíme se za rok zase na šampionátu o Mentosky. Češi! Naschledanou. Češi! Dobrý den, lidičky. Já jsem tlustý Tony, největší antišpekoun v České republice. Já jsem spořádal 1000 hamburgerů a držím dosavadní rekord v pojídání. Dneska se snažím zlomit rekord 2000 snědených hamburgerů za 1 sekundu. Všichni, kdo jste mi drželi palce, tak vám chci tímto poděkovat a říci, žerte nezdravá jídla, budete mít větší výdrž, budete moci uběhnout maraton, všechno, co si chcete dělat, co jste dřív dělat nemohli, kvůli tomu, že jste byli vyžlaný. A děkuji, nechte tuto zprávu kolovat po celém internetu. Tak a já vracím slovo k těm dobrým, srdcervoucím, tlustým lidem. Vítejte u večerních televizních novin. Než je pojmeme trošku jinak. Budeme vás učit anglicky. Takže, jak se řekne, jak se máte? How are you? Jak se řekne dobrý? Správně. Takže, teď si povíme, jak se říká, mé jméno je Daniel. Good morning. Správně. Takže, teď si povíme, jak se říká, mé jméno je Daniel. I am
Daniel. Takže výborně, vedete si dobře. Je si taky francouzštinu, miserable. Komardega. Ne, upřímně tohle neumím, tak přejdeme zpátky k angličtině. Takže řekneme si, kolik je hodin. To upřímně nevím, jak se řekne, ale německy vím. Wir spät ist es